Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboček, fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další speciální epizody ze série SnowRunner na kanále Krobot a v dnešní epizodě se mrkneme na mod od Zidona Praga V3S. Takže ještě jednou, je to mod od Zidona, odkaz na mod najdete v popisku pod videem, mod už je volně normálně dostupný, zatím jenom na PC, nevím jestli na konzole, a každopádně na konzole je připravený, takže jakmile to bude schválený, tak i vy na těch konzolích si budete moct tento mod stáhnout. Takže ještě jednou, mod od Zidona, odkaz v popisku pod videem, a pokud nejste u nás na Discordu, tak je tam i popis, teda je tam i pozvánka na Discord od Krobota. Tak, hele, pojďme se na to podívat, co s tím autem můžeme dělat nebo nemůžeme. Takže motor, hele, je tam Azov, no, já musím říct, že jak jsem s ním jezdil, tak bych spíš řekl, že je tam nějaký hodně vychytaný Volkswagen, jo, nějaká 1.5, protože ta spotřeba toho auta je úplně super, hoši, super. Převodovka speciální, ladění pokročilá speciální, OK, zavěšení, sériovka zvýšený, tak dáme sériovku, no, kola jsou tady, hele, kola jsou tady ty Gapa originál 41-43, což jsou klasicky teda pragovácky, kdybych to takhle měl říct, ale dá se tam dát prostě úplně všechno, takže i tady ty velikánský balóny, třeba i to si tam můžete nasadit. Naviják, tak tam je to dle potřeby, šnorchl já nedávám, ale je tam i šnorchl. No a nás spíš zajímají tady ty nástavby, takže klasický předek nosiče klád, valník, valníková nástavba, opravárenská jedna, druhá, to jsou i nějaký modovaný, klasická. Pak je tam seismický modul, bočnice, nádrž. Ta nádrž tomu moc nesedí, protože ta je o hodně delší, než je to auto. Takže, pardon, teď jsem chtěl udělat něco jiného, takže pardon, ještě jednou, mrknem se na to. A kde máme tu nádrž, tak ta nádrž tomu moc nesedí, protože ona tady hodně jako přičnívá, takže nádrž nedoporučuju. Jinak, máme tady kontejnery na cisterny, dvě, já nevím, kde ty dvě jsou, každopádně takhle, když jsou čtyři, tak jsou i vpředu. Máme tady držák na ty cisterny, rezervní kolo, takže dvě rezervní kola, což je super. Nádrž umístěná na rámu, takže jedna z variant nástavby je tady ta palivová nádrž na 900 litrů. Servisní rámová nástavba, klasika, trošku větší, než co jsme viděli na Tatře 805 na Kačeně. Jeřáb, dobrý, a tady je servisní rámová nástavba, zase to je v rámci tohoto modu od Zidona. 600 součástek, 5 náhradních kol, ty bláho, těch tam je, a 120 litrů paliva. Tady nechápu, jestli toto jsou ty otvíratelné okna, předpokládám, že ano. Nízký závěs, servisní rámová nádstavba a servisní rámová nádstavba, toto mu říkám tomuto alias Tesla. Tak, my se pojďme podívat tady na tuto rámovku, protože na ní pěkně uvidíme ty jednotlivé barvy, které se tam dají dát. Takže, hele, některé barvy ani neznám, jo? Hnědá, nějaká modrá. Hele, tato je moc pěkná, tato se mně hodně líbí, toto je hodně dobrá s jelinkem, jedna maskáčová, druhá maskáčová, klasika žlutá, pak je tady, ano, jedna armádní česká, jedna armádní slovenská, to je moc pěkný, tam se vlastně mění ten znak, takže fajn, pak klasická tatrovácká oranžová a hasiči. Takže to jsou nějaký, jestli jsem to dobře pochopil, modované barvy. A pak jsou tady teda další barvy. Jedna zelená, druhá zelená, třetí zelená, modrá, modrá, zelená. Mně se ještě líbí tady tato modrá.
Jo, toto se mně taky hodně líbí, tady tato barva. A tady dole potom mám ještě nějaký hnědý. Hele, těch barev je tady plno, opravdu si každý může vybrat, jak chce. Mně se hodně líbí tady ty vojenský a potom, jak jsem říkal, kde je ta modrá, myslím si, že to je tady tato. Hele, takže to je tato. My si tam dáme dozadu ten válník, no a půjdem se tady s tou Tatrou podívat na nějaký ty závody. Dáme si dva závody, dáme si jeden na Michiganu, což je odvoz toho zboží z farmy na ropnej vrt, a druhý závod bude Zlomkrk, takže i na tom Zlomkrku vyzkoušíme tady tu Zidonovu modovanou pragovku, takže pojďme na to. Máme naložený, takže pojďme na start. No, uvidíme, jak si tady poradíme. Nečekám samozřejmě žádný velký výkony, ale pojďme to prostě vyzkoušet. A už je tady start vážení, jsme tady dodávka jídla, takže naším úkolem je dojet vlastně k tomu, já myslím si, že to je ropný vrt nebo něco takového. Tak, nesmíme to poškodit a musíme tam být opravdu brzo. Té rychlosti má asi toto auto trošku své mezery, rezervy, tak, ne mezery, ale rezervy. Tak pojď kamaráde, hodíme tam háčko a na to háčko se nám to zpomalí. Jede líp na ten automat teda. A že bych teďka hodil háčko, ne, tady v tomto to má jako rezervy. Zaber. Jo, takže to radši to pojedem celý na ten automat, to vypadá jako bezpečněji a hlavně rychleji. Tak, hodíme doprava. Z obrku teda. Tady to hážu samozřejmě takzvanou krobotovou zkratkou. Tak, šups. Tady jsem se trošku zadrhl a teďka dáme druhou krobotovou zkratku a jsem zvědavý, jak si teďka. Jo, to bylo dobrý, jak tam hrálo to rádio. Jak si s tím teďka to auto poradí? Tak, šups. A jedem, kluci. Jedem, tak, šups. Robotová zkratka v rámci tady toho závodu, nevím, o kolik je to kratší, ale o co je to kratší, o to je to náročnější. Zatím jedem dobře. Hlavně nikde nenarazit. OK. Tak, tady zkrátka vyšla. Nevím, jaká byla úspora času. A tady samozřejmě. Rič z obrku, kde jsem to málem vyklopil. Tak zaber, holka. Ale jede dobře, jako náklady sedí fajn, hele, jako nezakuckala se, a jak jsem říkal, nečekal jsem, že by to mělo nějaký rychlostní, že by tam byl nějaký rychlostní rekord, tak, protože ten motor je prostě, a někdo se to psal i na tom Discordu, že jede pomalu, ale jistě, tak tady se to samozřejmě potvrzuje. Jo, já jsem chtěl ještě ukázat jednu věc, to ale ukážu teda samozřejmě na konci toho závodu, vidíš, já jsem na to úplně zapomněl. Jednu takovou jakoby specialitku, co má tady to auto, a to jsou otvíratelný ty přední okna. Já jsem to chtěl udělat už před tím závodem, ale jak si jsem na to zapomněl, takže mrknem se na to jenom jak dojedem tady ten závod. 2.56, dívej se na pohodu. Jako vidíš, že se vůbec nikde nezakuckala, tady přijdeme do pořádného bahnička a furt jede holka, furt jede na ten automat, takže jako paráda, jo. A myslím si, že ty kola byly vynikající do toho bahna, což je super. No a dívej se, takhle to můžeme sledovat z profilu. A výborný, tak toto bylo trošku nečekané. Nechápu, co se stalo, co mělo zasmít tady, že jako ten řidič vypl motor a znovu nastartoval, jestli to bylo nějaký, těžko říct. Tak já snad doufám, že to máme mít do 5 minut. Tak, já doufám, že. Tak, a my budeme muset ještě vykládat. Pozor, jo. Rizobrku to bylo. A teď jsem to tak rychle promačkal, že jsem ani neviděl ten čas. Nice. Škoda.
No, tak to se nedá nic dělat, každopádně vy si to můžete pustit malinko dozadu a uvidíte, jaké je čas. No a tady se můžeme podívat na ty otvíratelné okna, které vlastně můžete využít tady u tohoto, tady té Pragy V3S. Tak a tady teda pojďme to vyzkoušet, jak toto s naloženýma krádama a podle mě úplně tím nejlepším nastavením, jak to projedem. A už to jede, už to začíná, ty brďo. Ale jede, čověče. Jede. No, hele, jede pěkně. Jede hodně dobře. Zatím jsem nemusel použít naviják, což je super teda. No hele, dívej se, a teď se to ještě, teď se ještě trošku rozjela. Ty, drž tam volant oběma rukama, netrůb. No, tak hele, kamaráde, pěkně. Pěkně holka to tady projíždí. Já nevím, s čím jsem to tady jel, ale určitě jsem teda, hele, dobrý. Tak tady teda za mě... Za jedna. Počkej, teď ještě mrkneme na tady ten bro. Tady počkej, neříkejme ho, dokud nepřeskočíme. Dobrý, tady se dostáváme ze spotřebu na nějakých 10 litrů, ale to je, ty brďo. No hele, výborný, skvělý, takže tady si to můžeme odepsat jako, jak jsem říkal, za jedna. Super, super výsledek. Takhle. Tak, hodíme tam zpáťoška. A teďka dopředu. A pojďme na to. Teď, jo. Teď nebo nikdy. Tak to jsou zvědavej, protože toto dáme středocha. Zatím jedem. Můžeme dát klidně úplně ten nejmenší převod. A zatím jedem teda, zatím žijem. Tady ten kamen, ten už vidím, že nám bude dělat problémy. Ten nám bude dělat problémy, no jo, richtig. To se teď zasekne. Já teda táhnu i ten kameň teďka. Jo, hele, tak toto by bylo... Hodně zajímavý, kdybychom to takhle projeli, holka. To bys měla ode mě hodně palec nahoru. To by bylo za dvě jedničky. Zaber, rozsvítíme. Zaber, no, tak to je hodně dobrý. Čověče. Tady jsem to snad s žádným autem nejel. Teď se to trošku zastavuje, ale furt, no dívej se, teď se to zase rozjíždí. Furt jedem. Pořád stále jedem. No, já to říkám hnedka, jako to není žádný jako rychlík, ale dívej se, tento brod to projel momentálně furt bez použití toho navijáku. No a teď už jako nepočítám, že by se to mělo nějak zvrtnout, i když teda držme se víc při té pravé straně a teďka, že by ne, furt jedem. No, teď jsme se... Teď jakože jedem, ale pomaličku. Hele, dobrý. Jedem pomaličku, já to vidím tady, že jedem. A teď jsme se teda zasekli. Ale nevadí, hele, dobrý. Máme si čeho chytnout. Za mě toto je za dva. Minimálně za dva teda. Výborný, skvělý, takže... Jak jsem říkal, to auto nejede rychle, ale kvalitně. My jedeme na další závod, na kterým si ještě tady tu Pragovku vyzkoušíme, a to bude Zlomkrk. A než se tam dostaneme, tak chci jenom připomenout, že testujeme Praga V3S mod od Zidona. Odkaz na mod najdete v popisku pod videem. Momentálně je to dostupný na PC, ale je připravená i verze na PlayStation, takže je jenom otázka,
než to bude schválený. A možná, když vyjde to video, tak už to bude na těch PlayStation, nebo na těch konzolích obecně. Každopádně mod je připravený jak na konzole, tak jak na počítače, tak na konzole. A ještě jednou odkaz na mod od Zidona na tady tento mod najdete v popisku pod videem. Tak, my jsme na startu a pojďme se teda podívat, jak si tady ta Kára poradí s tím závodem z Lomkirk. Jsme na Wisconsinu. A to je celkem jako zajímavý závod, tady nepůjde ani až tak o rychlost, jako spíš o nějakej, nějakej skill, takže uvidíme. Pojďme na to. Ještě teda samozřejmě, tady je teďka vidět ta nádherná spotřeba toho auta, jak jsem říkal, to je prostě, rizobrku, nějaký vymazlený Volkswagen a ne Azov. Tak jeď, holka. No, ty kola už se mohl dát zvolit trošku jiný, ale dobrý. Tak, pomaličku, no pozor. Pomalu. Tak, brzdi. Tak, to je ono. Já jen doufám, že jedu správně. Nepodíval jsem se do mapy, ale předpokládám, jo, jestli si to pamatuju dobře, tak se samozřejmě jede celou dobu tady po té rampě, takže... tyha, toč. Tak, hops. No, tady to. Možná ty kola jsme... Rizobrku, teď dobrý. A zaber, holka. Jo, a teď to můžeme dát už do automatu. Toč, doprava. A teďka, no tak. Tak toto. Toč. Tak, tady se jí nechce teda do toho kopce, ale haha, no tak to bylo ale o prsa teda, to bylo hodně o prsa. V závěrku. A tady už to nevěde. Zaber, holka. Tak, toč doleva. Tady už to nevědem. Já jsem, ty kola jsem měl vzít jako lepší. My jsme na startu druhého kola, já jsem vyměnil pneumatiky, takže dal jsem tam to nejlepší, co jsem asi mohl dát. Takže pojďme si to zrestartovat a valíme. Tak, no a teďka uvidíme, jaký to půjde, nepůjde, holce, jo. Jako, já jak jsem sem jel, tak musím říct jednou, to není moc rychlý auto, ale projede vším, kamaráde. Projede vším, prostě to nemá vůbec žádný problémy. Jede pomalu, ale jistě, tak jak už jsme si to dneska jednou říkali. Tak, pojďme. Ne, tady nechcem dát toto, to byla blbost, tak. Pojďme. Ano, tady doprava, opatrně, pomaličku, holka. Rizobrku, teď to. Čerta starýho. Teď to skočilo dobře. Teď jsem se bál, že už přepadnu. Takže bál jsem se zbytečně. Šups, u závěrka. Tady se mě to na tom volantu dost blbě dělá, nebo tak, na volantu se mi to dělá dobře, ale... Jak ještě potřebuju koukat na to kuriéru a otáčet se tou myší. Tady bych to mohl dát klidně takhle na jistotu. Tak, pojďme. Tady jsme se minulém kole hodně zasekli. Tak, teď jsme se odsekli. Teď to tady projela hodně dobře, holka. Takže to bychom měli. Stále se teda ne... A tady jsme se zase... A teď, dobrý. A teď, tady už to. Tady to nepůjde, tady přesto se neumím dostat. Tak. Závěrku. Zaber, holka. Tady potřebuju... Já bych se potřeboval dostat, tyjo. Tak, spadej. A teďka, víc doprava. To je ono. Ne, to nedáme.
Ne. No hele, nakonec to vyjela. Her nice do prčic, tak... Tak jako nakonec... Já už jsem to končil, že teda končíme a dívej se, nakonec to teda dala holka. Tak pomalu, tady se blížíme teprve k prvnímu bodu ze tří. Jako rekord to zase asi nebude. Ale hele, tady to teďka vyjeď, šups, už závěrka. Tak, toč to doleva, jedem pomalu. Můžem přidat, ano. Tak zatím jede dobře teda, pochvala, to možná je to trošku i o tom řidičským umu, o řidičovi. Ale auto jede skvěle zatím, dobře, tak jako skvěle, ryz do brku, tak. Zaber. No, to bude, tady si zlomíš krk, opravdu. Tak, tady se drž hodně vpravo. Tak, já nevím, kudy tady cestička. A ty bláho, tak toto byl manévr. Tady musíme jet hodně doleva, jasán. OK, pomalu a jedem špatně, ale budem se muset tady dostat dolů, tady má. Tak, OK, máme za sebou druhý bod, to nevypadá vůbec špatně. To nevypadá pro Zidona vůbec špatně. Tak, toč. Tak teďka jsem se hodně lekl, že už padáme. Ale zatím dobrý a tady si myslím, jestli si dobře pamatuju ten závod, nechci kecat. Tady už bychom mohli jenom klesat. Bot vidíme tady dole, ale jediná cesta je samozřejmě takhle, ale jo, to už dáme, rekord to nebude, ale jedem na stříbro, jedem na stříbro. Pomaličku. Tady, takhle. No a jsme tam, hele, dali jsme to. 4, kolik to bude? 55. 4,53. Hele, dobrý. Jako myslím si, že nakonec jsme se s tím pěkně porvali. Tam ta jedna pasáž mě hodně zbrzdila, ale nevadí. Já si myslím, že auto, jak říkám, auto není špatný. Není to žádný rychlík, ale vidíte, že s terénem si poradí. A myslím si, že toho i hodně objezdí. Jako nemluvím vůbec o nějakých bahnech. Tam jde prostě jak nůž máslem. Ale nejlepší bude, když si to vyzkoušíte sami, takže odkaz na mod získáte v popisku pod videem, nechám ho i na našem Discordovém serveru a pokud ještě nejste u nás, u Krobota na Discordu, tak pozvánka je v popisku pod videem. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau.